Ahoj, zdravíme všechny cyklisty. Dnes jsme pro vás natočili krátký video o kraťasech. Často nám píšete na náš shop, na náš web asosshop.cz, jak vlastně vybrat správně kraťasy, jakou velikost, jak by to mělo být, takže jsme zkusili tady krátce to shrnout. Možná nejdřív vám řeknu, co vlastně znamená pojem ASOS kraťasy. ASOS je v podstatě tvůrce kraťas, je to firma, která paradoxně vznikla výroubou kol, ale vlastně ty kluci zjistili, Tony Mayer v roce 1976, že kraťasy jsou vlastně daleko důležitější i v té aerodynamice a ve všem, takže se vlastně z výroby kol přesunuli na výrobu cyklistického oblečení. Mají několik prvenství, asi nejzásadnější je, že vlastně ASOS je ta firma, která vymyslela elastický kraťasy z likry, elastickou vložku, více vrstvou, je tam spousta patentů, desítky dneska už, takže opravdu, jestli někdo udává trend v tom, jak budou do budoucna vypadat cyklistický kraťasy, tak je to rozhodně švýcarská firma ASOS. Nejdřív vám možná představím nějaký konstrukční prvky, tak aby jsme pochopili, jak vlastně správně vybírat kraťasy. Zkusím to trošku rychlejš, takže začnu kšandama. Kšandy nemají žádný šéf, aby vás neřezali do ramen. To je první věc. Druhá věc, jsou uchycený na boku, takže to cyklistické dýchání do břicha, tady nemají kraťasy co dělat. Kšanda je uchycená zde, ten výřez tady je vlastně pod břichem a zase tady, takže vidíte, že tady je takový proužek, který vlastně vás vůbec nemá atakovat, je naprosto volný. A u některých modelů je dokonce běžné, že v této části je ten proužek volný, tak aby opravdu umožnil naprosto bezproblémový dýchání. Konstrukce kšant vzadu je takhle, takže vlastně pokud vytáhnete ty kraťasy, tak tady máte to Ačko, který vlastně rovnoměrně rozloží ten tah. A tady vidíte další moment konstrukční, takzvaný stabilizátor. Kraťasy jsou tady volný, ale prošitý tady a tady. Takže ve chvíli, kdy vy byste je chtěli povytáhnout jednou stranou vejš nebo níž, tak vlastně ten stabilizátor to neumožňuje a brání tomu posunutí té vložky, tomu usazení té vložky na tom těle, což je strašně důležité, abyste se nedřeli. Tak, kraťasy otočím na ruby, abyste měli lepší přehled. A vemu to zase z rychliku. Přední část provětraná, perforovaná tak, aby dýchala. Tady možná si všimnete, že tady je šéf, to znamená, aby jsme docílili toho anatomického střihu, tak to nemůže být tak, jako dělá většina výrobců, že je látka na látce na rovině a pak se to zmuchlá nějak do koule, ale musí ten klín být vystřižený, zpátky sešitej a všitej do kraťas tak, aby vidíte takhle vlastně tak konstrukčně, když to obrátíme pak, tak je z toho vlastně ta anatomický střih. Takže to je další prvek. Co stojí hodně za zmínku je, že vlastně ASOS nedává do místa, kde je zvýšené tření šéf. Takže vidíte, že tady mezi kraťasy a vložkou je díra. Tady úplně stejně. Když vám to ukážu laicky na sobě, tak vlastně když skrčím nohu, tak se dřu v tomhletom místě a dřu se v tomhle místě. Takže tady vlastně u chlapů Verzaik, u Olek to samý a v tomhle místě není šéf, tak abyste se nedřeli. Nejde to prostě udělat tak, když tam bude niť, ať to chcete, jak chcete, vždycky vás bude dřít, takže tady v tomto případě není. Vzadu vidíme tu vložku, samozřejmě u dámských je ta anatomie jiná, já to spíš vemu tak, abyste pochopili to oblíkání a proč to teda dělat. Takže vlastně vložka, když ji takhle otočím, abyste viděli, ledvinkovej tvar, žádný švy, nemají tam co dělat, zase si koledujete o to, že vás budou dřít. Stabilizační prvek tak, aby se ty kraťasy nerozjeli, aby zůstaly tam, kde je a abyste si mohli pohodlně sednout. Takže tohle jsem opravdu vzal jenom velmi rychle. Těch prvků na různých modelech kraťas je víc. Takže to je vlastně to, abyste pochopili lépe, jak to usadit. A teď samotné oblíkání. Nejprve bych možná řekl, že když na mě koukáte, já mám 180 cm, 80 kg, a jsem typický L-ko. Mám L-ko trička, L-ko košile, L-ko kraťasy a i L-kový cyklistický kraťasy. Není to tak, možná jste zvyklí, že na italské velikosti, že spíš je potřeba je brát vyšší, ale není to tak u ASOSu. Vyvarujte se toho, že si budete kupovat velké oblečení.
čím víc vás ty kraťasy budou pnout a táhnout, tak budou sedět na místě a budou vám lépe sloužit. Nebudou se nikam posouvat a tak. Při oblíkání těch kraťas je důležitý, všem to tady u nás vysvětlujeme, vždycky to tak trošku nadneseně říkám, že nejde o oblíkání kraťas, ale o usazení kraťas. To znamená, že vy například si nemůžete nastavit, kam až ty kraťasy budou. Ta dílka tohle toho je daná a vy nemůžete přijít a stáhnout si ty kraťasy dolů. Stane se to, že ta vložka půjde za těma kraťasama dolů a nebude vám tady sedět. Všechny ASOS kraťasy jsou šitý do písmene M, hned vám vysvětlím, co to je. Není to typické Ačko jako u kraťas, to znamená, že tady by byl někde střed a dolů, ale ten střih těch kraťas je sem, dolů, nahoru a zpátky. To znamená, že vlastně je to takový hokejový suspenzor, u chlapů, u dám je to samozřejmě jinak, ale vy, když vlastně šlapete, tak stehno je oddělené od všeho ostatního a nic se nikde nedře. Takže znovu M a proto je důležitý, aby ty kraťasy dobře seděly, aby ve všech záhybech těla následovaly tu kůži. I v těch nejvyšších bodech prostě ty kraťasy obepínají to tělo tak, jak jsme vyrostli. A je to strašně důležitý a to je to specifikum těch ASOS kraťas. To znamená žádný stahování dolů a žádný tady volný v rozkroku. V této části i na tom zadku prostě ty kraťasy musí naprosto pevně sedět. Další věc, co je, když oblíkáte ty kraťasy, tak je nemůžete vzít takhle vzadu a vytáhnout je nahoru. To nejde, protože v tomto místě je ta vložka a vy byste tady ty švy všechny mohli pohmoždit. To znamená, oblíkání těch kraťas začíná od spoda. Vemete si ty kraťasy, takhle si je podeberete, usadíte si je tam, kde je potřebujete. A pak je takhle, vždycky tady říkám, jak ženská silonky, nevím, jestli to tak dělají holky, ale takhle si je vytáhnete, vsadíte si je do toho rozkroku a pak natahujete k šandy. Ve chvíli, kdy je budete tahat, jakože je vytáhnete, v létě jsme spocený všechno, tak zase hrozí to poškození a to usazení bude špatný. Možná lepší se přikrčit trošku si je tak jakoby porovnat, vytáhnout, natáhnout k šandy a všechno je správně. Opravdu se jedná o usazení, je to strašně důležitý, když pak sednete na to kolo, tak budete mít klid a bude všechno fungovat tak, jak má. Takže tohle to je k tomu usazení. Při výběru velikosti těch kraťas není důležitý, jak jste vysocí. Často nám volají chlapi, já mám 1,90 m, mám mít XL děčka, v žádném případě. Jsou tady dvoumetrový chlapi, který vozejí velikost M. Takže ty kšandy jsou uspůsobeny tomu, že se natáhnou. Spíš je to o té štířce, pokud máte bříško, nebo jste silnější, máte silnější stehna zadek, tak pak je na místě větší velikost. Pokud jste opravdu hubený sportovci, tak vždycky to je většinou M-ko, L-ko. Ty kraťasy se nenatahují většinou na šířku, spíš na délku, pardon, ale spíš na šířku. Takže není potřeba, když jste vysocí, brát veliký kraťasy, větší velikost. Číslování je stejný SM, XL, takže opravdu to většinou koresponduje s tím oblečením, které máte doma. Takže je to asi pro správný výběr velikosti. Měli byste v podstatě pocitově, ten, kdo nezná ASOS kraťasy, měli byste mít trošičku pocit, že vám jsou malý a ten pocit bude správný. Další věc, často nám voláte, že vám tady mezi vlastně drezem a kraťasama vzniká místo. To je správně, protože když se na to kolo ohnete, tak ten dres je šitý samozřejmě takhle, to znamená, vy se ohnete, dres vám vzadu vyjede, tady se vám to zkrátí, ASOS dres vám nesmí tady takhle hrbatět a to, že se postavíte přes zrcadlo, znamená, že tady je krátký a proto vám vylejzá tady to břicho a ty kraťasy jsou nízko kvůli tomu dýchání, všechno je správně, neznamená to, že to máte malý, znamená to, že to máte správně. Tak a na závěr už jenom doporučím používat krémy, ať už je to krém před jízdou, abyste se neodřeli, nebo krém po jízdě, když už se vám podaří se třeba odřít při dešti nebo při usazení těch kraťas, krásně hojivý antibakteriální krém a samozřejmě praní. Říkáme tomu doping pro oblečení, protože mimo to, že to krásně voní, tak to dodává tomu materiálu takovou delší životnost. Vidíte, že když to vyperete v tom občas ručně, tak ten materiál je potom takový, jak když ho oživíte a krásně vám to bude sloužit. Tak děkujeme a zase příště. Ahoj.